Zdravím vás, pánové a lidi, dneska tady budeme to točit. 5 lidí, kdo může vyhrát skútr nálepky od Scooter Shopu, tenhle šortíček. Tady ten, jestli jste viděli, tak víte. Kdo napsal komentář, jdeme losovat, první výherce je? Víme. První výherce je... Je to vrba kvapes. OK. Je první výherce byl a točí se dál. To jedno by se mělo vyhodit. Tady z toho Mariana 96. 9061 teda. Rozklikávám. Tady z toho borce vymazávám. A pak tady z toho borce vymazávám. Pár posledních máme. Máme dva výherce, ještě tři zbývají, skválně, já chci, aby to byl Golden Fox, Golden Fox, Golden Fox, Golden Fox, Golden Fox, Golden Fox. A je to zade... Tři, dva, jedna. Losu dalšího! Ježiši. Já vymazal někoho jinýho. Aha. To nevymazalo. Takže to se nepočítá. Golden Fox! Golden Fox! Let's go, Golden Fox, je tady! Poslední jeden výherce. Vidíme, kdo to je. Elizabeth Trebice 5957. No nic, promiňte, že jste nevyhráli zbytek, ale kolo štěstí rozhodlo. No nic, to je všechno. Čau.